Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Northgard. A budeme pokračovat, protože nás čeká tady dobití Fenrira. My si jej dobijeme, protože už je na čase. Někteří z vás už to nemohli vydržet v komentářích, tak tak vám to dopřejeme. Ale samozřejmě já se vždycky zdržuju tady s těma věcma. Nejdu na to moc úplně tak akčně, jak bych měl. Pojďme se trošku stáhnout. Ne, stáhni se zpět, stáhni se. Vyléčíme se. A on už má dva válečníky, sakryš. To nevadí, ta jeho ekonomická situace na tom teďka není úplně nejlíp. My jsme na tom o něco lépe. Máme teda blbé happiness, což mě trošku štve. Přitom máme... Kde na mě útočí? Vejvo? Tady a tady? What the fuck? Zapte prve tohohle slabýho. Jo, počkej, já jsem ten... Aha. To mikro mi tady dělá problémy ještě. Docela dost. Pojďme sem. Co tam útočí? Vlk tam útočí, že jo, asi. Pojď, hele, naverbujem tě. Šup, musíme tě naverbovat. Vlk, ten bude v pohodě. Jeden válečník vlka zabije. Dva vlky by taky měl asi zvládnout možná. Tak, vrátíme se zpět. A půjdeme zaútočit na ně. Blíží se zima zase. Budeme potřebovat... Dřeva máme teďka dost. To je fajn. Ale máme málo... Toho nejslabšího vesničana si vzal. Pojďme se vyléčit zase na chvíli. Protože teď nepotřebuji přijít o další válečníky. Teď opravdu ne. No, otázka je, co si vybereme? Asi tohle z toho. I když... No mi to teďka moc nepřidá. Já bych potřeboval... Aby mi to přidalo ty tři happiness, tak potřebuji Warchiefa. A na Warchiefa potřebuji železo a železo nemám. Na železo bych potřeboval tady zabrat ještě to... Ne, já tady mám železo. No jo, bych tam potřeboval postavit důl, ale já nemám... Bych hleda musel někoho stáhnout z toho šutru, asi. A nebo dáme tohle teďka, protože jídla máme malý příjem. Máme malý příjem jídla. Máme malý příjem mincí, tohle by se taky hodilo. Shit. Máme cooking mastery. Blíží se zima, potřebujeme jídlo. A nebo... Ne. Tak, a můžeme si vybrat Blessing. A máme tři Blessing. Jo, vidíte to, mě se zvedne happiness, protože já si vezmu tohle Baldra. Jasně, buď to máme teda Freino požehnání, což je, že se nám sníží produkce, nebo že se nám sníží ztráta produkce jídla během zimy o 30%, což teďka by bylo docela zajímavé. Ovšem, Baldrovo požehnání, že nám to přidá tři happiness, což je super. To potřebuju teďka. A nebo Jordovo požehnání plus 20 šutrů a plus 10 železa. To je paráda. Ale já potřebuji Baldra teďka. Baldrovo požehnání! To ne, tohle. Tak, vylečte rychle naše válečníky. Pošlem jednoho ještě. Hele, on je pod útokem teďka, takže to... A teď se vrací už. Zabijeme vesničana. Stáhni se, půjdeme tam ve dvou. On už má druhého zase válečníka. Léčitelé, léčte. Potřebujeme léčit. Já potřebuji zabrat tohle určitě. My máme dvě území, které potřebujeme zabrat. Tady bych potřeboval teda ten důl na železo asi už. Aha, zranili. Určitě potřebuji důl na železo. To znamená, že postavíme tady důl na železo. A vyšleme tam jednoho, kdo to postaví.
Zase mi útočí na území. Na toho slabšího útočte vždycky, kurník, šopa. Ne, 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 ne. Pryč. Ty zpátky a ty bojuj, ty se vyleč, pro boha. Tak. Hrozný, ten je strašně zraněný. Koho léčíte? Vy léčíte prvé... Oni léčí prvé ty méně zraněný a pak až ty víc zraněný, okej. Renwick, leader of the Stark clan. Now trade with them. Dobrý. Já nějaký pocit, že nemám ještě ten... Já můžu postavit maximálně trading zde. Což je... Že budu prodávat za peníze. Můžu Reinvigovi vlastně prodávat 6 dřeva. Budu v mínusu lehce. Ale zase by to přidá peníze. A ten mínus ten přežijeme teďka. Není tak hrozná zima. To přežijeme. Hele, válečníci jsou vyléčený. To je paráda. Takže my můžeme útočit. Hele. Potřebuju ještě toho jednoho válečníka. Hlavně bych potřeboval už Warchiefa, sakra, ale nemám železo. Za chvilku. Za chvilku bude Warchief. Za chvilku bude Warchief. A to zautočíme už fest. Tenhle nemá šanci, ten je uzamknut. Co nový budovy? Nový budovy, mě by se docela líbilo ten longship, který nemám samozřejmě kde postavit, protože mám plno na pobřeží. To je na prd. Jediná pak šance je teda, až dosáhnu na amenities. Tak pak. Počkej, jak to zruším? Dobrý. Tak, útok. Potřebujeme víc domů, sakryš. On se rozhodl zrovna taky zaútočit. Ale to byla jeho velká chyba. Ty běž zpátky. Počkej, schválně mě by zajímalo, jestli to území zabírám rychlejc, když je tam víc vojáků, nebo ne. Já mám nějaký pocit, že úplně ne. Zpět. Zemětřesení. Sakra, mi to poškodilo nějaký budovy, ne? Ne, bude zemětřesení, jasně. Máme zraněný, musíme poslat zpátky, to není možný. To není možný. Minus 13 jídla, potřebujeme trošku jídlo podpořit. A jak to, že máme zase tak nízký happiness? Jo, máme příliš mnoho zraněných, ale i tak. I tak, i tak, i tak. Zautoč. Zase vlci, ten vesničan by mohl zvládnout toho vlka. Ne, ten to nezvládne, do prkínka. Přichází o území, což je dobré, což je dobré, nemá vesničany. Tak ho to zabereme už teďka. Proč tam jde ten léčitel? Proč ten... Ach jo. Ty běž sem. Ty běž zpátky a náš scout zemřel. OK. Tady nahoře je teda žlutej parchant. OK. A modré je teda tady hnedka. A tady pod skálou. Dobrý. Tak tohle je celý uzavřený. To je super. Vítězství je naše. Teď už jenom zabrat území. Máme strašně málo jídla. Ale hrozně, co by se snad mohlo zlepšit. Tohle kolonizujeme teda. Jsou vlci. No bude zemětřesení, potřebujeme dřevo. Dřevo máme, ale... Tak, co je tohle? Scout camp.
úplně nepotřebuju. Jasně. A nebo jsem si ho mohl nechat a zbourat tenhle scout camp. To jsem mohl, to jsem idiot. Že jo. Tohle potřebuju, to si necháme. Tohle potřebuju, to si necháme. A Woodcutter's Lodge si asi taky necháme. Akorát mě štve, že všechny tyhle ty budovy asi zhořej, že? Nebo nezhořej? Snižuje si jim? Tohle území bych ještě chtěl zabrat. Ale to nevím, jestli se mi podaří. To nevím, jestli se mi podaří. Máme málo vesničanů. Víte, co já bych potřeboval? Na ty ovečky ještě. Kde to je? Ovce. Kde jste ovce? Nebo tady kolik mám lidí? Dva ze dvou už. Tohle sheepfold. Tři ze čtyřech. To tady nemám kam stavět, to je špatný. Stavíme to zde. A vybereme si další technologii. Tohle to je fajn, ale já můžu v podstatě teďka udělat 3 upgrady víceméně, protože 10 kamene stojí, myslím, že jeden upgrade, kromě ještě snad mincí nebo dřeva. A já nemám moc lidí, takže bych to neměl ani kam úplně dávat. Nebo spíš bych tam neměl co dávat za ty lidi, jo. Takže možná dáme tohle, což nám zvedne o 30% rychlost růstu populace. Tak. Dobře. Mám potřebu volného vesničana nějakýho. Ty byš sem. Můžeme mít teďka až 6 bojovníků. A těch 6 bojovníků, vzhledem tomu, že tady jsme v bezpečí, pošleme semhle, nebo 6, 3 bojovníky teďka. Kde mám toho třetího? Tady. A zautočíme na tenhle sever. Já bych ale potřeboval prvé, než budeme to tak kolonizovat tyhle sty. Aha, takže se to ničí, ty budovy. Dobrý. A na to stejně neměl jídlo, takže by to bylo jedno. Takže by to bylo jedno, krapet. No, otázka je, má to cenu tam útočit teďka, když to nemůžu obsadit? Proč mám zase málo happiness? A vidíte to, 50 korun a 10 šutrů to. To není úplně... Hele, stáhneme už ovce. Semhle. Kde je ta další? Tady je další. Jak hopska. Hopskej, ovečko. 15 jídla, to je krásné. Možná by to chtělo další silo, nebo by to možná spíš chtělo upgradeout silo. Aha, to je roční údržba budovy. To mi bere... takže každá budova mi... to jsem neviděl. Dobře. Můžu já ještě obchodovat? Ne, já už nemám ten. Teď je to zemětřesení, takže mě se bude hodit hodně dřeva. Bude drahý jako blázen. Škoda, že tady není tlačítko opravit vše. Ale to by bylo asi moc jednoduchý. Ještě něco mi hoří, ještě tohle a farma mi nehoří. Ale zase tak drahý to nebylo. Dobrý. Zase tak drahý to nebylo. My můžeme teďka tady ty ruiny... My nemáme skauta. OK. Tady můžeme stavit budovy ještě 2. A potřebuju ještě jednoho vidláka. Jo, on už to vytěžil. Aha, on už to vytěžil. Dobře, takže tohle co můžeme zbourat.
Ty běž teda, oni nejsou happy, co? Musíme postavit druhou brewery, to jinak nejde. Stavíme tady. Kde seš? Pojď. Na domeček a půjdeš stavět. Tak, a my budeme útočit asi semhle. Zkusíme urychlit trošku získávání lore. Tady pošleme dva borce. Tam je válečník? Ne, tam je ten dřevorubec, dobrý. Takže tohle je naše 290 jídla. Klan není šťastný, což je teda špatné. A population is... jsme zabrali. To mi dělá ještě docela problémy teda, jako udržovat to happiness. Kde já mám toho? Jo, on šel sem. Jo, tady je. Běž na človíčka, aby stavět. Šup. A potřebuju ještě zase skauta. Šup. Semhle. A... Je tohle to zlepšuje produkci jídla v téhle oblasti o 20%. Aha. Kde mám skauta? Tady. Běž prozkoumat tohle. Já to musím kolonizovat prvé. Sakryš. Tak ne, tak si jdi zkoumat, co chceš. Tohle je, myslím, že special pro ty kozy. Tohle mi umožní vylepšit nástroje jednotek a zvedne to jejich schopnosti. Stojí to 5 železa. A já si můžu vybrat koho. Aha. Počkej. To je zase ty krásno. Tady je věcí. Asi happiness, ne? 15%. Teďka potřebujeme 15% happiness. To by nebylo špatný. Zkusíme to, uvidíme. Hele, to je... Já jedno, to je jasný. A my můžeme ještě vlastně... To může do nekonečna, respektive pokud máme železo. Možná jídlo zvedneme, co? Jo, jenže já potřebuji čistě farmáře, nebo... to je taky rozmělněný pak strašně. Válečníky zvedneme. Tak. Zvedneme válečníky. Blíží se zima. OK, jsem chtěl uspořádat hostinu, ale evidentně ne. Teďka. V mínusy jsou úplně v klidu, to je krásný. Vlastně oni zkušenosti žádný nedostávají, takže je víceméně jedno, jestli já s nima válčím, jakoby, když něco nepotřebuje, že kdyby ta jednotka jako získávala nějaké zkušenosti, tak je dobrý s ní neustále nějakým způsobem válčit a bojovat tady s těma postavama, ale žádné zkušenosti se tady nedostávají, takže to je víceméně jedno. Tohle jsme upgradeovali. Ten upgrade je tady takový trošku jako, že to stojí strašně toho šutru. Nemám ještě kámen. Tady už kámen nikde není. Tady je kámen. Checkpot! 140 kamene. Můžeme upgradeovat jak diví. Nemusíme se bát vůbec ničeho. Můžeme upgradeovat jak diví. To je neuvěřitelný. Aha, upgrade training campu nám zvedne plus 2 warband a přidá jim 10% života. To je 10% života, je dobrý. Tak, novou technologii.
novou technologii a to budou Amenities, to potřebuju. Bez váhání, protože můžu postavit extra budovu na políčku. A to znamená, že já si postavím tenhle ship. Takhle. A tím vlastně se budou jezdit na výpravy. A ono to získává nějaký určitý počet surovin. Jarl. Oh, Draugár. Invaze Draugárů. Kdy? Někdy na jaře. Máme runway k nás předhání se slávou. Já bych uspořádal feast, ale nemám na to jídlo teďka. Sakryš. Musíme vydržet ještě. Už bude za chvilku jaro. Hele, tady můžu ještě poslat jenom vidláka. Ať tady vydlačí. A získává nám lore. Tak, a tebe potřebuji semhle. A jo, a vy si tady můžete vybrat evidentně. Vy si můžete vybrat, jakoby spustit ten raid a oni jeden nebo dva ty vidláci budou jezdit na té dlouhé lodi pryč. Někam. A budou vám získávat koruny a slávu nebo lore. Takže korunu vždycky, ale teď si musíte vybrat, jestli fame anebo lore. Teď otázka, na co se soustředit. Jestli na fame nebo na lore. No. Je dobrý se soustředit asi na jednu věc a ne na všechno, jo. Logicky. Otázka je, jestli... Je tady všechno, co to přidává. Teritorie, takže jako území, lore, upgradeovaný budovy, hostiny, ty draugruský nějaký kopky a získané oblasti. Oh, ok. Takže upgrade budov. Upgrade budov si můžeme teďka dovolit krásně, takže paráda. Bez obav. Nemusíme si vybírat nutně, co budeme upgradeovat, co ne. Já bych teda asi získával lore a přesuneme se na ten zisk toho loreu. Já teda ale nevím, jak moc jsou na tom ostatní s tím lorem. A ještě tam dáme teda jednoho, ať jsou tam ve dvou. Nám to teda skrouhne jídlo, ale... A jedou. Kladiva obrovský a jedou. A, útok. Běž. Ne, vy tam běžte. Ty se stáhni. Co tam vůbec děláš? Jo, získává to lore. To je lore master. Běž zpátky. Tak, já budu muset upgradeovat, já postavím Warchiefa. Warchief. On se bude blížit invaze. Kde všude je invaze? Tady je invaze. Tak tady necháme Warchiefa, ať bojuje. A tady bude naše armáda. Tak, jídlo. Potřebujeme jídlo. Potřebujeme upgradeovat farmu. My nemáme zase vesničany. Jak to, že zase nemáme vesničany? Proč se tvoří zase? Protože máme zase jenom jedno happiness. A to je furt dokola. Tady máme jenom jednoho. Já bych potřeboval někoho přeřadit asi. Přeřadíme dřevorubce jednoho možná. Co? Přeřadíme jednoho dřevorubce. Teďka. Na happiness, tak. Scout tady proskoumává. Tady chci vidět tu obranu, jakou má. Hele, ten modrej, ten žlutý je hnedka vedle modrýho. Ten žlutý je nějaký rozlezlej. What the hell? To je dobrý. Oni se pomlátí třeba mezi sebou. I ona ta hra teda dřív skončí na fame nebo na lore. A jaký pocit, že na to lore skončí dřív, než se stačí někdo pomlátit. A ta umělá inteligence úplně nedává nějakým způsobem jakoby v té pozdější takhle té fázi hry
těm hráčům moc zabrat, si myslím. Nevím. Já to hraju teda na normál, tak uvidíme, jaký to bude pak. Tady máme vytěženo, můžeme zbourat. Ty běž na tohle a půjdeš farmařit. To upgradeneme. Získali jsme novou hodnost, Jarl. Výborně, výborně, výborně. Tady musíme počkat na ten útok teda. To je za chvilku. Co je tohle? Jo. Myslím si, že to je něco na objevení. Tak. Jsou na šesti jenom dva. Jsou taky dva, ale ten náš Warchief to zvládne úplně v klidu. Jo, ještě healujou, takže... Bez problému. Tady taky bez problému. Krása, krása, krása. Zautočíme na severu. Vezmu toho Warchiefa, protože tam jinak nebezpečí nehrozí. Možná od vlků nějakých, ale to se ubrání naši sami. Vezmeme Warchiefa a zautočíme na tyhle ty draugry. Zabereme další území. A máme už lore. Super. Což si vybereme teďka co? Útok Warchiefa, že bychom to hráli všechno na jednu kartu. A nebo tohle určitě teďka můžeme dát, protože máme Warchiefa, takže nám to dá 3 happiness. A máme dva training campy, takže nám to dá 2 happiness. Takže dohromady 5 happiness, takže bychom měli mít 6 happiness, pokud jsem to pochopil dobře. 5 happiness. Ono nám možná jedno kleslo. No, ok. Je krásný. Teď se nám budou rodit lidi jako vozávod, což znamená, že bychom mohli teda ještě tady upgradenout brewery a vzít tam jednoho člověka navíc. Tady bojujou, ty tam necháme bojovat. A, potřebujeme víc domů, sakryš. Ho, vyhráli jsme, vítězili jsme. Postavíme domy, anebo upgradeujeme domy. Upgrade nám přidá 3. Tu tady je útok. To nezvládá trošku chlapec, tu invazi. A, přemýšlím, jestli upgradeovat. Máme dost shooterů, takže můžeme upgradeovat. Bude rychlejší. 11 happiness, ty krásu, jsme měli štěstí teďka. Jídla dost, dřeva dost, lidí dost, ty běž dřevo rubčit, protože potřebujeme zvednout zase, než přijde zima, trošku zásoby dřeva. Přijíždějí tady z raidu, tohle to můžeme teda zabrat určitě a poslat tam nějakýho chudáka, který tam bude sám těžit kámen. No, by bylo nejlepší tam poslat dva. Šup, rychle, přibývejte lidi, já potřebuji lidi, sakryš. Nepřišel jsem o žádný, jo, dobrý. Tak. Máme dalšího. Jídlo zase málo jídla, zase malá produkce jídla, ach jo, to je věčnej, a už se to zase zvedlo, jak to, že se to zase zvedlo? To je věčnej kolotoč tohle. Člověk si myslí, že je co už jako se mu povedlo nějak zabrat. A, zemřel. A ono ne. Tak jak to tady vypadá? Území modrého je v háji. On o něj přišel. Modrý je docela... Počkej, tady žlutej. Žlutej tady má takovou jako kolonii. Zajímavé. Jo, ta dvojka ukazuje, že máme jako dva ty nástroje už. Dobrý. A tady máme teda poslední iron, což je 15. Já už další nástroje upgradeovat nebudu, protože Warchief stojí 5. A to znamená, že já už si můžu dovolit jenom 3 Warchiefy teďka. Potenciálně. Tady žádný jiný železo už nevidím. Na mapě. Tady ještě železo, tady máme železo, OK. Aha, hele, na jihu to je hodně, tak jdeme objevovat a útočit na jih tady. Ojoj. Tam nás čekají ještě další věci.
k objevování. Hele, volný vidláci na sever. 2. Tady jste ve dvou, že bychom to upgradeli. Ne, potřebujeme postavit dům teďka. Sakryš, potřebujeme postavit dům. Kde postavíme dům? Kde je dům vůbec? Tady je dům. Tady postavíme dům. Pojď sem, postav to tady. A ty postavíš důl tady. Tak, dobrý. Válečníky máme zde. Tady je vlků. Zautočíme. Tak. Výborně. No, hezky nám to funguje. Hezky jsme se rozjeli. Na to, že ten začátek byl tak nechutně těžkej. Nebo těžkej, no. Prostě byli jsme v dost prekérní situaci. Tak nakonec jsme se z toho dostali dobře. A myslím si, že to dotáhneme snad ke zdárnému konci. To zvládnou hoši tady z pivovaru. To ještě, aby to nezvládli. Výborně. Máme 3 další území volný tady. No, ty kráso. Běžte zpátky. Běžte zpátky, tady to dokončili. Ty běž těžit kamení. Ty mu běž pomoct. Že by? Proč ne? Tak, kolik máme? Zase máme 5 vesničerů. A potřebujeme jídlo. Máme strašně málo jídla. Potřebujeme jídlo. Kde máme něco? Nemůžeme těžit? Blíží se zima, sakra. Tady. A to bude muset upgradeovat. Tak, běž. Thorsen dosáhl hodnosti Jarla. A máme dost lóru, abychom si mohli pořídit další... Počkej, další blessing? Já jsem to minule A ono to je jedno víceméně. No, jako přišel jsem samozřejmě o ten čas těch bonusů, ale... já jsem to minule přehlíd. No nekecej. Co teďka si vezmeme? Blíží se zima. A potřebujeme tohle asi, protože máme malý zásoby, malou produkci. Potřebujeme tohle určitě. Tak. A vybereme si co teďka? Tohle chci zkusit. Hele, tohle zkusíme. Dřevo je v pohodě teďka. Tuhle zimu, takže ne úplně. Tohle bychom mohli dát, abychom se přiblížili více k vítězství, ale tohle zkusíme. Chci zkusit, jestli to funguje i jako zpětně, že my už máme upgradeované budovy, tak jestli ty už upgradeované budovy budou moci vzít ještě dalšího člověka, anebo jestli to bude fungovat až na ty upgradeované budovy po tom, co máme tohle tu technologii. Tak. Je zima, takže tady by měl být, a funguje to samozřejmě, super, paráda. Takže my pošleme jednoho vesničana, ať jde na farmu. To by mělo být lepší snad, myslím, že jo. A tady bych měl moc taky dát jednoho, že jo, výborně. Takže tam pošleme dalšího vesničana. A to by mělo ještě... Ono teďka sníží, protože tam netěží, ale zvedne to. Hele, dřevo ubírá nějak docela dost, ty bláho. Dřeva nám utíká docela dost. Nevadí. Hlejte se, já bych tady hrál až do Aleluja. Musíme si nechat taky něco. Napříště vedeme už ve Fejmu. Vedeme asi, myslím, že i v Lóru. Je to paráda. Hezky se nám to povedlo dostat do dobrýho stavu, ale chybí mi nějaký challenge pak v téhle fázi už hry. Tady to, ta umělá inteligence to nějak nedává. Dobře, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Northgard a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.